Nazdárek všichni, vítám vás u další herní session a dneska si spolu teda zahrajeme zase Apollo Games. Já prostě chci těm Čechům dát tu šanci, betnu tam, že šel jsem si odporučet, nevím, dám tam prostě 1 euro, nastavím si tam teda bonusovou hru, nebo dám tam star. Ok, a bonusová hra jde, určitě půjde. Icon, ano, normal spin, autostart. Počkej, já si to tam dám. Ok, a jdeme bonusovou hru. Tak, jsem na to teda zvědavá. Já si teda konečně budu mít štěstí a odemknu bonus. Já teda nevím, kam se mám sakra odporoučit. Já se tady hodím do rohu, abyste na to lépe viděli. A uvidíme. Hele, jako Quicksticks mě jako bavili, ale štvalo mě, že prostě jsem tam někdy neodemkla tu bonusovou hru. Teda upřímně, v Apollo jsem ještě v životě neodemkla bonusovou hru. A to už jsem jako hrála dost slotů. Tak uvidíme třeba v Crystals Miners, budu mít štěstí. Jako v Lucky Chessmate jsem to protočila dost, Quicksticks jsem protočila dost. The Bird Slot 81 mě totálně oškubal. Takže prostě uvidíme. U toho Apollo se mi moc nedaří, ale třeba se mi zadaří, ok, ale teď tam proběhlo těch bonusů docela dost a nic, že jo, tak můžete to vidět. Dobře, něco jsme tady pospojovali. Mě tady 40, kdybych tam vsadila víc, tak jich určitě budu ještě víc. To je pořád krystal. Taky uklidnící zvuk. Pa, šla bych spát úplně. No a takhle mi prostě fukuje veškerý Apollo. Jinak hraju v Majestic Casino a Apollo si samozřejmě můžete zahrát v českých kasínech, dolů vám hodím odkazy, kde všude si tady ty sloty můžete zahrát, tady ten slot můžete se zahrát v Apollo, možná i Forbes Casino má Apollo, Apollo Games. Dál tam samozřejmě Majestic, najdete to v Apollo Play providerovi, což je super, a můžete se hrát i samozřejmě v Betify, i v Casino Zer, což je prostě super. Já jsem hrála teda i v Apollo Casino, je to super kasino, nabízí hrozně i otočení zdarma a všechno, ale prostě jsem se rozhodla, že teďka budu hrát v jednou nebo ve dvou kasínech a ne ve víc, jakože mít to všude roztrcený, to mě úplně nebavilo. A mám radši velký výběr slotů, což prostě v českých kasínech moc není. A docela mě to jako mrzí. Já se omlouvám. Hele, bude bonusová hra. Tak jsem teda zvědavá, po první životě jsem odemkla bonusovou hru, ale v Apollo Games. Jo, tak, ok, musím dát, jakože chci začít, ok. Tak pojďte kamínky, ukažte mi. Tak nějaký pohádce, je, to je hezký. To jsou jak hrušíci s myškama. Ok, máme jich 5. To je Valdiku. Tak propojili jsme něco? Jo, něco jsme propojili, hele. To je super, tak 820. Nic víc, já musím kliknout? Aha, já musím kliknout. Pojďte Valdičky, pořádě, jupi. A teďka všechno stejný. Jo, tak hele, něco nějakou zlatou, ty zlatý potřebujeme určitě. Ty zlatý budou za hodně, že jo? No jo, zlatá, to je prostě parádička. Ok, tak jeden. Haha, tak pojďte. No to teďka je teda moc stejný, ale hele.
Jo, hele, něco jsme tady trefili, super. Sympatické, ano, velmi sympatické. Tak já zase kliknu. Tak nějaký spadli a hele, tady jsme se propojili. Tak a ještě máme jednu poslední hru. Tak pojďte pořádně, nasolte tam ty valdy a těch tam pořád plno. Juhu, tak hele, koukejte. Teďka se tady rozjelo. Takže hezký, no tak to je skoro 50 eček, možná, že dáme 50 euro, pojďte, 50. Bude 50 euro, bude 50 euro, dámy a pánové, už je to skoro tam. Je tam 50 euro, parádička, takže... Já, tady ty hrušici, myšičky, ty jsou hezký, to je tak rozumný. Tak dobře, tak a 50 euro je doma. Takže Crystal Miners se mi konečně po dlouhý smule, tak se mi teda poštěstilo. A myslím si, že teda dám ještě jednu hru pro štěstí, jak to vždycky říkám. A vidíme se zase příště, přátelé, zase se spolu zahrajeme Apple Games. Mějte se krásně, pa pa!